Hluk města a vyladěné srdce. To je název dnešního kázání. Budu rád, když budete přemýšlet nad nějakou spojitostí mezi scénkou. Poslední týdny společně čteme příběhy o Abrahamovi. Je to praotec všech, kteří věří v jediného Boha a kteří s ním chtějí mít a mají nějaký osobní vztah. Na život Abrahamův se díváme z pohledu Evangelia, Nového zákona, z pohledu příběhu o Ježíše Krista a díky tomu se nějak odlišujeme od židovských nebo muslimských výkladů jeho života, protože Abraham je praotec více náboženství, nejenom křesťanství. A díky tomuto pohledu získáváme, aspoň doufám, nový pohled na příběhy Abrahama, získávají novou hloubku a ta je opravdu odhalitelná a pochopitelná až ve chvíli, kdy si příběh o Abrahamovi spojíme s příběhem o životě a utrpení a smrti a vzkříšení Ježíše. Tedy Abraham. Abraham je muž na cestě. Muž, který se učí důvěřovat Pánu Bohu. Pán Bůh mu slíbil potomstvo a zemi a potom ho nechal mnoho let čekat a důvěřovat. Dnes se přesuneme do následující situace. Přesuneme se na polopouštní kopec, ze kterého jsou výhledy dvěmi směry. První výhled je na pusté hory a druhý výhled je na zabydlené, obydlené údolí, krásně zavlažené se dvěma bohatými městy. To jsou reálné kulisy příběhu. Z kopec, ze kterého je tento výhled. Potom jsou tu v tom příběhu všem kulisy symbolické a to jsou kulisy soudní síně. Proč? Až ten příběh budeme číst, tak si to tam zaposlouchejte do toho. V jednu chvíli Abraham řekne Pánu Bohu, oslovuje jeho, což ty, soudce vší země, nejednáš podle práva? Což soudce vší země nejedná podle práva? Abraham si tedy Pána Boha představuje jako soudce. Mimochodem nám to možná přijde jako normální, ale pro Abrahama je to poprvé, co tento obraz Pána Boha jako soudce používá. A celý ten příběh se vlastně bude točit okolo práva a spravedlnosti a viny a neviny a soudu. Až tedy Monika bude ten příběh číst, tak zkuste si ho zasadit právě do tohoto kontextu. Představte si, že se celý příběh odehrává na pustém kopci, kde je připraveno soudní zasedání a ze kterého je výhled na poušť na jedné straně a na zelené údolí s městem na straně druhé. Pojďme si příběh přečíst, poprosím Moniku. Kdo máte Bible, najděte si Genesis 18. kapitola od 17. verše do konce kapitoly. 17 až 33. 18, 17, 30 až 33. Genesis, první kniha Bible. Prosím o čtení. Vyhlášení soudu nad Sodomou. Muži se odtud zvedli a zamířili k Sodomě. Abraham šel s nimi, aby je doprovodil. Tu Hospodin řekl, mám Abrahamovi zamlčet, co hodlám učinit? Abraham se jistě stane velikým a zdatným národem a budou v něm požehnány všechny pro národy země. Důvěrně jsem s ním se zblížil, aby přikazoval svým synům a všem, kteří přijdou po něm. Dbejte na Hospodinovu cestu a jednejte podle spravedlnosti a práva, ať Hospodin Abrahamovi splní, co mu přislíbil. Hospodin dále pravil, křik ze Sodomy a Gomory je tak silný a jejich hřích je tak těžký, že už musím sestoupit a podívat se. Jestliže si počínají tak, jak je patrnost křiku, který ke mně přichází, je po nich veta. Zjistím si, jak tomu je. Zatímco se muži odtud ubírali k Sodomě, Abraham zůstal stát před Hospodinem. I přistoupil Abraham a řekl, vyhladíš snad se svévolníkem i spravedlivého? Možná, že je v tom městě 50 spravedlivých, vyhladíš snad i je a neprominíš tomu místu, přestože je v něm 50 spravedlivých. Přece bys neudělal něco takového a neusmrtil spolu se svévolníkem spravedlivého, pak by na tom byl spravedlivý stejně jako svévolník. To bys přece neudělal, což soudce vší země nejedná podle práva. Hospodin odvětil, najdu-li v Sodomě, v tom městě, 50 spravedlivých, prominu kvůli ním celému místu. Abraham pokračoval. Dovoluji si k panovníku mluvit, ač jsem prach a popel.
Možná, že bude těch 50 spravedlivých 5 chybět. Zahladíš pro těch 5 celé město? Odvětil. Nezahladím, najdu-li jich tam 45. On však k němu mluvil ještě dále. Možná, že se jich tam najde 40. Pravil. Neudělám to kvůli těm 40. I řekl, ať se panovník nerozhněvá, když budu mluvit dále. Možná, že se jich tam najde 30. Pravil, neučiním to, najdu-li jich tam 30. Řekl pak, hle, dovoluji si promluvit k panovníkovi znovu. Možná, že se jich tam najde 20. Pravil, nezahladím je kvůli těm 20. Na to řekl, ať se panovník nerozhněvá, promluvím ještě jednou. Možná, že se jich tam najde 10. Pravil, nezahladím je ani kvůli těm 10. Hospodin po skončení promluvy s Abrahamem odešel a Abraham se vrátil ke svému místu. Pojďme si představit jednotlivé strany soudního procesu na kopci nad Sodomou a Gomorou. V hlavních rolích. V roli obviněvného je to město Sodoma a Gomora. V roli zákonodárce, vyšetřovatele, soudce a toho, kdo pak trestá, je Bůh. A v roli obhájce je Abraham. Pojďme si představit postavy detailněji. Obviněným je město Sodoma, Gomora, hlučné hříšné město. Je v tom příběhu představeno čistě negativně, nenajdeme tam nic pozitivního. Dokonce nejenom v tomto jednom příběhu, ale ve všech příbězích Abrahamových, už o několik kapitol dříve se dovídáme, že sodomští muži byli zlí a hříšní. 13. kapitola, 13. verš. V dalším příběhu bychom se dozvěděli, že měli mnoho nepřátel, protože zotročovali okolní území a ti otroci se jednou vzbouřili a proti Sodomě a Gomoře bojovali, vedli válku. A teď se to znova zopakuje. Třetí příběh Sodoma Gomora, třetí příběh a je to hříšné město. Opakuje se to tam, křik ze Sodomy a Gomory je tak silný a jejich hřích tak těžký. Tedy těžký hřích, nějaký, a ozývá se tam velký křik. Co je tím křikem? Co si pod tím představit? To slovo, ten křik, se většinou v Bibli používá v několika kontextech. Jednak v kontextu hněvu. Je to tedy hněvivý výkřik člověka, možná plný z prostých slov. Zároveň to slovo se používá pro vyjádření velmi silného, intenzivního smutku, úpění nad nespravedlností a bolestí. Je to tedy město, kde mnozí trpí, hněvají se, jsou utlačováni a jejich křik je slyšet na míle daleko. Zároveň ovšem to slovo může znamenat křik radosti, řev zábavy a vítězství těch, kdo jsou silní. Je to tedy místo, město, které je neskutečně hlučné. Takže přehluší všechno, dokonce přehluší náznaky toho, že je souzeno. Je to město, no jsou to města, která jsou zahleděna sama do sebe a netuší, že je pozoruje soudce a že se blíží pohroma. Vám to zahraju, jo? Představte si město Sodomu a Gomoru následovně. Otevírám počítač, tak jako mnozí z vás každý ráno. Přidávám sluchátka, tak jako mnozí z vás každé ráno. Dávám si sluchátka, tak jako mnozí z vás každý večer. A začínám hrát. Mám tam takovou nějakou střílečku, střílím po nějakých panáčkách. Já jsem ho zabil, zombíka. Teď jsem zabil tady nějakou prostitutku. Střílim, hraju. Jezdím autem, nasedám do auta. Jsem naprosto pohlcen tou hrou, kterou hraju. Úplně mě chytla. A teď si představte, že nevnímám vůbec svět okolo sebe. A přitom se nacházím v soudní síni, ve které jsem souzen za trestné činy, kterých se dopustím v té hře. Představte si to, že tady sedím, střílím po nějakých lidech
A zároveň jsem v soudní místnosti, kde mě všichni pozorují a soudí mě za hříchy, které právě páchám v té počítačové hře. Podobně si můžeme představit město Sodomu a Gomoru. Byli tam lidé, kteří si vesele hřešili, žili, byli naprosto pohlceni zvukem a akcí všeho života, ve kterém byli. A vůbec si neuvědomovali, že je pozoruje nebe. A že jsou na soudní lavici. Vůbec netuší. Celé město si vesele žije, zatímco my čteme tento příběh. Tak k tomu potom vrátím. Tedy to je obviněný. Obviněný, který vůbec netuší, že je obviněný, netuší, že dělá něco špatně a netuší, že se na něj dívá celé nebe. A druhá postava je taková komplexní. V roli zákonodárce, vyšetřovatele, soudce a toho, kdo trestá, je Bůh sám. Bůh v příběhu rodu zastává víc rolí. Nevymyslel jsem si to, všechno to tam je. Jednak je v roli zákonodárce. Všimněte si, Bůh říká Abrahamovi na začátku, dbejte na Hospodinovu cestu, jednejte podle spravedlnosti a práva. Hospodinova cesta je obraz pro životní styl, tedy v podstatě žijte Hospodinovým životním stylem, což znamená, že se budete chovat podle spravedlnosti a práva. Boží cesta, životní styl křesťana, věřícího člověka, je stotožněn se spravedlností a právem. Tedy je to Boží zákon, který mají dodržovat. Zatím jsme ještě pořád na začátku Bible. Ještě jsme se v první Mojžíšově jsme se ještě nedostali až k příběhům, ve kterých Pán Bůh reálně ten zákon, který chce, aby dodržovali lidé, dá. Takže ještě tam nejsme. Přesto tady mluví o nějakém zákonu, o nějakých pravidlech. Pravděpodobně je tu myšleno svědomí lidí. Zákon, který Pán Bůh vtiskl do člověka, když ho stvořil. Jsou věci, které jsou dobré a jsou věci, které jsou špatné. A pokud nejsme úplně osobnostně mimo, tak mezi tím dokážeme rozlišovat a máme nějaké svědomí. Tedy Bůh v roli zákonodárce. Bůh je v roli vyšetřovatele. Jedna z nejvtipnějších částí celého textu je, když si jakoby Pán Bůh řekne, už musím sestoupit a podívat se, jestliže si počínají tak, jak je patrnost křiku, který ke mně přichází, je po nich veta. Zjistím, jak tomu je. Tak, samozřejmě věříme v Boha, který ví všechno. Přesto sám sebe vykresluje v této roli jako postavu vyšetřovatele, která se musí jít podívat do detailů života člověka, jestli náhodou se nespletla ve svém soudu. Bůh se jde podívat. Neodsuzuje lidi šmahem, tak jako chlapi v hospodě odsuzují naše politiky. Nikdy netrof. Musím přijít, poznat, zjistit, kdo to je, co to je, opravdu to tak je, jak to vypadá. Pak je Bůh v roli soudce, což je ten Abrahamův výrok, což ty, soudce vší země, nejednáš podle práva. A nakonec v dalším příběhu bychom zjistili, že Pán Bůh je i ten, kdo přináší reálně soud, důsledky. Tedy Bůh dává zákon, určuje, co je správné, špatné, dohlíží na to, aby bylo právo plněno a v případě, že ne, tak zasahuje trestem. Všechny role obstará Pán Bůh, nikoho vlastně k tomu nepotřebuje. A přesto nám v tom příběhu vlastně ještě pořád chybí jedna role. A tou je obhájce. A právě do této role je pozván náš Abraham. Obviněný, Sodoma Gomora, a zákonodárce, vyšetřovatel, soudce, exekutor Bůh a obhájce. Koho dáme do role obhájce? Je potřeba vůbec nějaký obhájce? Proč si to nemůže Pán Bůh udělat sám? Je to zajímavé. Pojďme se podívat na Abrahama v tomto příběhu. Jakým právem tam vůbec může být a má být? Jakým právem je přítomen tady na této scéně? Vždyť jde o vztah mezi Bohem a Sodomou a Gomorou. Co tam dělá nějaký tady potulný, kočovný vůdce nějakého kmene? Vždyť to není vůbec mezi ním a Pánem Bohem, ani mezi ním a Sodomou a Gomorou. To je záležitost mezi Bohem, zákonodárcem a všechno, a Sodomou a Gomorou, kteří hřeší. Abraham tam nepatří do toho příběhu. Dokonce ten příběh to uznává a na začátku Pán Bůh sám sobě pokládá otázku. Mám ho do toho zatáhnout? Mám mu to říct, co hodlám udělat? Mám ho pozvat na to soudní přelíčení? Zajímavé.
Bůh to nemusel udělat. Bůh tam Abrahama nepotřeboval. Mohl si říct, jsem suverénní Bůh, který se nemusí zodpovídat člověku, nemusím vysvětlovat své činy a motivy, nemusím se obhajovat před nikým, je to mezi mnou a Sodomou, Abrahame, ty se do toho nepleť, do toho ti nic není. Ne, to Bůh nedělá. Naopak zve ho. Proč? Jeden z důvodů by mohl být to, že, jak jsem říkal, v jakém stavu je to město. Jo? Tohle je stav, ve kterém se nachází město. Tedy vůbec netuší, že se nachází na soudu. Mohli bychom říct, že není právně způsobilé se vůbec hájit, když vlastně ani neví, že je někde nějaký problém. Je nesvéprávné, nemůže se obhajovat. A pokud by tam nikdo nebyl, tak tam chybí Pánu Bohu možná lidská složka. A tak si vybírá člověka. To byl důvod, proč je potřeba obhájce. Proč je potřeba někdo, kdo tam bude bojovat za to hrozné město. A ten druhá otázka, proč si vybírá právě Abrahama. A zase ten text nám na to odpovídá. Protože na začátku, jak tam Pán Bůh přemýšlí sám před sebou, tak jsou skryty nějaké odpovědi. Proč právě Abraham? První, jsou budou tři důvody. První, Pán Bůh tam zmiňuje to, že mu kdysi zaslíbil, budou v tobě požehnány všechny národy země. Tedy Abraham tady není jenom sám pro sebe. Jestli si vzpomínáte, myslím, že to bylo to první kázání, tak jsem říkal, že to, že Abraham se má stát požehnáním pro druhé, nebo to, že to, proč Pán Bůh žehná Abrahamovi, je proto, aby se Abraham stal požehnáním pro druhé. To požehnání mu nepatří. A toto byla jedna z možností, jak Abraham mohl ukázat, že tady není jenom sám pro sebe, ale že tady pro svět okolo něj. Je vyvolen proto, aby svět z něj něco měl. Má v sobě zárodek požehnání milosti. Možná to byl od Pána Boha takový trochu test. No, tak uvidíme, jestli to v sobě má. Jestli v sobě má tuhle tu zástupnou touhu člověka vydat se za hříšníka. A myslím, že nakonec Pán Bůh se radoval. Je to v něm. Rval se za něj jak lev. Smlouval se mnou. Troufal si na mě. To je někdo. To je můj člověk. V něm budou požehnány všechny národy země. První důvod, proč si vybral Abrahama. Druhý důvod, který tam přikládá a který je nádherný, mě se moc líbí. O málokom, no asi o nikom, tam Pán Bůh nikdy v Bibli neříká něco tak krásného. Říká, důvěrně jsem se s ním zblížil. Důvěrně jsem se s ním zblížil. Nejenom, že já ho důvěrně znám jako Pán Bůh, ale on zná mě. Ví, co já mám v srdci, říká Hospodin. Je na mě vyladěný. Naučil se mě naslouchat. Zaslechnout můj hlas v chaosu a v řevu tohoto světa. Co vlastně Abraham ví, že má Pán Bůh v srdci? Na základě toho, jak za ně bojuje, ví o Pánu Bohu několik věcí. Jednak ví, že to, co dělají sodomští a gomorští, je zlé. Všimněte si, ta situace je taková. Pán Bůh se jde jenom podívat, co se tam děje. A Abraham už ho zastavuje. Prostě radši tam ani nechoď. Mně to je jasný, co tam uvidíš. Mně to je jasný, co to s tobě způsobí. Proč? Protože jsem na tebe vyladěn. Protože tě znám. Je mu jasné, že tady je neobhájí před Pánem Bohem, že to neuhraje na to, ale oni se polepší, už budou dobrý, jsou to jenom lidi, víš, Pane Bože, my jsme takový tak trošku jako přimůř oko. Nic takového neříká. O tom vůbec to smlouvání nejde. Jeho argument je tam několik spravedlivých, můžeme se hádat o jejich procentuálním zastoupení, ale jsou tam minimálně nějací. Pokud by tam nebyli, dobře. Ale minimálně někdo tam je. Je tam tedy potenciál změny. Těch pár, málo některých, to tam může ještě změnit. Ještě počkej ze soudem. Ještě mohou zbytečně zahynout. Abraham jakoby věděl, že v Pánu Bohu jsou dvě strany lásky. Tak se mu Pán Bůh dal poznat. Tak se s ním zblížil Abraham. Že ví, že v Pánu Bohu je svatá láska, která ničí přirozeně všechno hříšné.
A zároveň ví, že je ta milostivá láska, která chce dát šanci a přijmout hříšníka. A tak když vidí, že Pán Bůh ukazuje teď tu jednu tvář, a Abraham velmi dobře ví, že v Pánu Bohu je i ta druhá tvář, tak se za ní bude být a bude na ní ukazovat. Odhalí tak na veřejnosti vnitřní konflikt, vnitřní napětí a pnutí, které je v samotném Bohu. Od chvíle, kdy člověk zhřeší, je v Pánu Bohu konflikt. Konflikt, který se promítá do celé Bible. Toužím milovat, toužím zachovat, toužím mít vztah, nemůžu. Protože jsou hříšní a nemají ke mně přístup. Obrovský konflikt v Božím srdci. Konflikt, který se projevil v této soudní síni. A Abraham, protože byl tak vyladěn na Pána Boha, tak v tu chvíli se začíná zastávat lidí. Proto si vybírá Abrahama. Protože se s ním důvěrně zblížil. Třetí důvod si ukážeme na obrázku. Tady máme Abrahama, jo? Třetí důvod je to, že Abraham je ten, kdo, jak jsem říkal, naslouchá a stojí mimo to hlučné město. Naučil se žít na prérii a naslouchat jiným věcem, než jenom křiku. O několik kapitol dříve, trošku poodstoupíme, o několik kapitol dříve, se na podobném kopci, dost možná na stejném kopci, na kterém se nachází teď Abraham, Pánem Bohem, odehrál jiný příběh. Byl tam Abraham a jeho synovec Lot, stáli tam a protože už jich bylo moc a nějak tam měl nějaké konflikty, tak se rozhodli, že si tu zemi rozdělí. Takže stojí na kopci, na jedné straně je poušť, na druhé straně je úrodná zem a bohatá města, kde to žije, tepe to tam životem, kulturně, nábožensky, ekonomicky, super města, je tam voda, je tam život. Abraham je starší, tak dává Lotovi vybrat. Lote, kde chceš bydlet? Co mu říká Lot? Kde si vybírá? A k Sodomu a Gomoru, ty krásné města, kde to žije. A Abrahamovi zbyde poušť. Na té poušti Abraham odolal dvěma pokušením a proto mohl stát jako obhájce Sodomy a Gomory. První pokušení bylo pokušení Lota. Pokušení toho, že se stanu naprosto pohlcen životem ve městě a pokud takový jsem, pokud jsem tak zabydlen ve světě, nemůžu se nikdy stát jeho obhájcem. Nebudu mít nadhled. I já sám totiž jsem nakonec zapadl do toho, že mám ta sluchátka na uších a žiju ten život. Možná tolik nezabíjím v té hře, ještě mi to tolik nejde, nebo se snažím být slušný v té hře. Ale pořád hraju hru a neuvědomuji si, že se na mě dívá nebe. Abraham byl jiný. Byl na poušti, kus cesty od města, takže ví velmi dobře, co se tam děje, ale zároveň je schopen ještě naslouchat Božímu hlasu. Je řečeno slovy Ježíše, jak jsem četl na začátku, je ve světě, ale není ze světa. Je bytostně jiný než Lot. A proto může se stát v příběhu tím, kdo přináší nějaké dobro, nějaké požehnání. Druhé pokušení, kterému Abraham odolává, je pokušení Jonáše. Teďka doufám, že někteří z vás jako zahrabou v paměti, kde se tam někde pohybuje Jonáš. Nepohybuje, přátelé. Najdeme ho v jiném příběhu, v jiné době, v jiné knize. Je to Bible, ale jiná biblická kniha. Ale v podobné situaci. Jonáš sedí na kopci, dívá se na město, na které má přijít Boží soud. A co dělá? Nemůže se dočkat. Těší se. Škodolibě doufá, kdy už se Pán Bůh konečně dokáže rozhodne efektivním způsobem to město rozdrtit. Bude to obrovské, monumentální, bude na to skvělý pohled, slyšet konečně ten křik, který si tolik přeju slyšet. A tak Jonáš sedí nad městem a doufá, že už teda ten oheň z nebe přijde. Ne. Abraham odolává i tomuto pokušení. Proč si Pán Bůh vybírá Abrahama? Protože v něm je zárodek toho, že v něm budou požehnány národy země. Proč? Protože se s ním Pán Bůh důvěrně zblížil. Proč si vybírá Abrahama do třetice? Protože Abraham miluje sodomské a gomorské a přesto s nimi není schopen žít v jednom městě. Je bytostně jiný, ale neskutečně mu na nich záleží. Z toho
Z toho jeho handrkování s Pánem Bohem, z té jeho obhajoby, je vidět, že mu tam nejde jenom o Lota. Jednak viděl, že Lota není 10, takže by ještě smlouval, kdyby mu šlo jenom o toho Lota. Jednak by taky mohl volit variantu třeba tak vem Lota pryč a zbytek znič. Nic takového neříká. A doufá, že se tam najde Lot a ještě nějací další, které Pán Bůh bude považovat za spravedlivé a že se zachrání celé město. Pojďme se vrátit do soudní síně. Řekl jsem, že v každém tom příběhu Abrahama je obsažena předzvěst, předchuť evangelia. Pojďme si tedy shrnout, o čem byl ten příběh. Je to příběh o muži, který natolik zná dobře Boží srdce, že ví, ha, je tady soudní síň. Pán Bůh zhání kompars na roli obhájce. Popis role, někdo, kdo se před Bohem lidí zastane, někdo, kdo nechce, aby Bůh hříchy přehlédl, aby nad nimi mávl rukou, ale zároveň touží po novém životě pro ty lidi a pro odpuštění. Hledáme někoho, kdo je bude milovat a neškodolibě doufat v trest. Pro tu roli v tehdejší době byl vybrán Abraham. O několik let později, desítek let později, to byl Mojžíš. Mojžíš se dostal do úplně stejné situace, příběh bychom mohli číst. Pán Bůh se rozhněvá na Mojžíšův lid, na Izraelce a řekne, ustup Mojžíši, já jdu na ně, smetuje ze země. A Mojžíš říká, ne, Pane Bože, ještě to s nima vydrž. A Pán Bůh říká, no tak jako pokouší Pán Bůh a říká mu, hele, já z tebe udělám nový národ. A ten bude mnohem lepší, bude jenom tvůj, jenom z tebe bude tvůj národ. A říká, ne, nech je, chci, aby žili. Dokonce i když se zlobí na mě a i když se postávají proti mě, já budu ten, kdo je bude obhajovat. A Pán Bůh si zase říká, to je někdo, kdo pochopil, co já sám mám v srdci. A kdo má touhu se proti mě v tomto postavit za člověka. To je můj člověk. Tedy Abraham, Mojžíš, a už tušíte, kam směřuji. Abrahamův mnohopravnuk Ježíš znal Boží srdce ještě lépe. Také vstoupil do role obhájce lidí, ale učinil tak ještě lépe, ještě jinak. A jakoby říká člověku, lidem, když tam stojí na tom na tom soudu, jsou tam ty lidi, kteří hrajou ty hry a vůbec si neuvědomují, že jsou na soudu. A Ježíš tam jakoby říká, Bože, vidíme, že jsou hříšní, jsou slabí a pláčou a silní se radují a je tam obrovský křik a řev. Zároveň, Pane Bože, ty i já vidíme, že přes ten hluk a křik a sluchátka na uších vůbec netuší, že je pozoruje nebe. A taky oba dva víme, co je napsáno v paragrafech, víme, že jedinou možnost, kterou máš, je zničit. Tedy obhájce, který je naprosto zahnán do kouta, nemůže s tím vůbec nic udělat. A tak se rozhoduje pro úžasný konec. Absolutní zvrat, kdy obhájce si stoupne na místo těch, kteří byli obvinění na místo světa a říká, tak znič je, mě. Potrestej mě místo nich. Zabij mě místo nich. A potom, až já budu mrtev, tak pošli k ním lidi. K těm všem, kteří tady mají ta sluchátka na uších a žijou si své životy vesele v hříchu, aniž by si myslel, že je nebe pozoruje. Pošli k ním lidi, kteří budou mít naše srdce. Kterým my dva se dáme hluboce poznat. A kteří půjdou za nimi a řeknou jim, nebe vás pozoruje. Sarvou z hlavy sluchátka, nebo aspoň na chvilku poodhalí, nebo využijí čůrací pauzy, až lidi zrovna nebudou pohlceni ve světě, který žijou. A přijdou k ním a řeknou, hej, člověče, nebe tě pozoruje, byl soud a dostal si milost. Stačí podepsat. Vidíte předzvěst evangelia v příběhu? Že se v podstatě nejedná o nic jiného, než o to, co nakonec jednou udělá Ježíš.
Dobrá. Pojďme k poslední části. Kde jsme v příběhu my? To záleží. Jo? Je vás tady poměrně dost. A troufám si tvrdit, že každý z vás v tom příběhu může být někde úplně jinde. Je tu jedna varianta. Máme tu lidi, kteří jsou v roli sodomských. Možná jste lidmi, kteří jsou překvapeni z toho, že je pozoruje nebe, z toho, jak hrají hru tohoto světa. A myslí si, že to je jenom hra a že se tady nepočítají hříchy. A myslí si, že dobrými skutky vyváží to všechno, co přijde na soudu. Pokud jste takovýto člověk dneska, tak se modlím, abyste zrovna dneska měli sundaná sluchátka a slyšeli, aby i vaše srdce slyšelo to, co říkám, a uvěřilo tomu. Výzva pro vás. Začněte si schánit dobrého obhájce. Doporučuji Ježíše. V každé pořádné církvi vám na ní dají kontakt a řeknou vám, co to znamená. Když tam přijdete a řeknete, že chcete, aby vás obhajoval Ježíš na Božím soudu, tak oni vám vysvětlí, co to znamená. Možná ne, možná nejste v roli sodomských, možná jste v jiné roli, možná jste v roli Lota. Možná jste křesťané, kteří mají vztah s Bohem, který je tak možná trošku víc minulostí, ale stále přetrvává aspoň v nějaké základní podobě. Ale jste natolik pohlceni světem, starostmi, radostmi, problémy, že pro ten svět okolo sebe přestáváte být požehnáním. To křesťan, který příliš miluje pohodlí, zamiloval se do světa, do jeho způsobu, přestal slyšet cvrčka, prohlas mincí. Pokud jsme lidé, kteří mají stejné problémy jako svět, stejná slepá místa jako svět, stejné hříchy, možná akorát tu hru hrajeme trošku slušněji než ostatní, ale v podstatě se lišíme v životním stylu akorát v neděli ráno hodinu, tak nejsme požehnáním pro svět. Nemůžeme být požehnáním pro svět. Tak jako Lot byl naprosto irelevantní pro celou Sodomu. Výzva? Utečte pryč. Vemte nohy na ramena. Utečte pryč. Nechte to všechno ležet. Utečte pryč. To měl udělat Lot, že jo? Ve chvíli, kdy k němu potom Pán Bůh přichází. Vyhoďte televizi, dejte si půst od toho, co vás zaměstnává, běžte na pouť, navažte vztah s Pánem Bohem. Jinak nejste pomocí světu. Vemte nohy na ramena, ať už to znamená cokoliv, a utíkejte pryč. Vyvažte se na druhou stranu. Pak je tu třetí možnost. Možná je tu někdo, kdo je v kategorii Jonáše. Možná jsou tu křesťané, kteří se světem nechtějí mít nic společného, dobře vědí, že je špatný, vnitřně ho nenávidí, jsou zahořklí a přáli by si, aby konečně Pán Bůh udělal pořádek a všechny ty ošklivé a hříšné lidi zničil a zabil. I pro vás mám výzvu. Přátelé, čiňte pokání. A modlete se za to, aby vám Pán Bůh dal stejnou lásku k těm hrozným hříšníkům, kteří ubližují vám, jako měl on, když se sám nechal pro ně zabít. Je možné, že už mi tady nikdo nezbývá v tom davu. Máme tady sodomské, nebudete zvedat ruce, jo? Máme tady Loty, máme tady Jonáše. Je tady pravděpodobně, že tady možná sedí i nějaký Abraham. Možná vypadá lépe, než tady tento páprda, ale doufám v to, že tady jsou ti z vás, kteří milují Pána Boha a jsou na něj vyladěni a milují druhé. Své rodinné příslušníky, kteří nevěří, své přátele, spolužáky, kolegy v práci, kteří hrají hru života, která křičí a křičí víc a víc a naprosto otopuje jejich svědomí. Pro vás si myslím, že Bůh dneska hledá místo těch, kdo si tam stoupnou a budou obhajovat lidi. Budou smlouvat s Pánem Bohem, tlačit na něj. Abraham to dělá krásně. Na jednu stranu říká, jsem prach a popel, nemám právo mluvit. Na druhou stranu mám právo mluvit, protože ti, Pane Bože, jenom připomínám to, jaký jsi. Nic jiného. Vím, že to někteří z vás děláte, že se modlíte za své přátele, že za ně zápasíte, že je obhajujete, a tak vás k tomu chci povzbudit. V 1. Timoteovi 2. kapitole se píše,
Na prvním místě žádám, aby se konaly prosby, modlitby, díku vzdání za všechny lidi, za vládce a za všechny, kteří mají v rukou moc, abychom mohli žít tichým a klidným životem v opravdové zbožnosti a vážnosti. To je dobré a vítané u našeho Spasitele Boha, který chce, teďka, co Pán Bůh chce, jak se nám dává poznat, jak chce, abychom se naladili na jeho srdce, říká, chce, aby všichni lidé došli z pásy a poznali pravdu. Je to verš, který nám Pán Bůh dává jako munici, kterou proti němu můžeme střílet. Pane Bože, ty jsi řekl tohle. Ty to chceš. Prosím, zasáhni. A tak vás vyzývám do čtveřice. Vezměte si vy, kteří jste v roli Abrahama. Cítíte se do ní pozvaní? Věřím tomu, že vás do ní Bůh zve. Vezměte si fotky těch, na které myslíte. A den za dnem se za ně modlete. Vstupte do jejich sporu s Pánem Bohem. Protože možná oni ani neví, že jsou na soudu a že je nebe pozoruje. Ve jménu Ježíše se za ně modlete. Já jsem ten příběh nedočetl. Vlastně nevíme, jak to dopadlo se Sodomou a Gomorou. Třeba tam stále ještě jsou? Nebo taky ne? Nevíme. To je dneska jedno. Kdo to znáte? Jasný. To je dneska jedno. Proto, co udělal Abraham, vůbec neměl vliv. Vůbec mu nezáleží na tom, jak to dopadne. Prostě byl na místě, kde viděl, že má udělat to, co udělal. A tak to udělal. To, že, tak prozradím, to nedopadlo dobře pro Sodomu a Gomoru, bylo proto, že oni nechtěli a Pán Bůh nějak nechtěl. Budeme teď zpívat společně píseň, která bude modlitbou a mé modlitbě křídla dej. A můžete ji zpívat s námi, můžete poslouchat, pokud ji neznáte. A chci, abyste se modlili, aby ti z vás, kteří jste zde, aby se modlili, Pane Bože, buď můj obhájce. Ježíši, buď můj obhájce. Pokud jste tady, modlete se, Pane Bože, dej mi sílu odejít, hodit za hlavu to, co mě drží zpátky od tebe, to, co mě blokuje, abych ti mohl naslouchat. Pokud jste v roli Jonáše, modlete se, Pane Bože, prosím, odpust mi, že jsem nemiloval svět okolo sebe tak jako ty. Pokud jste v roli Abrahama, prosím, modlete se za ty, kteří vám leží na srdci. Pojďme společně zpívat tuto píseň, kéž pro nás je povzbuzením.